sobotu 16. července se ve Svitavách konaly oblíbené pivní slavnosti. Tradiční akce letos nabídla ochutnávku sortimentu 15 pivovarů, soutěž ve vaření kotlíkových gulášů, koncerty a také přehlídku historických vozidel, kterou pořádá klub Boxer Morava Historik. Na náměstí tentokrát dorazilo zhruba 130 strojů, automobilů, nákladních vozidel, motocyklů i velocipedů s datem výroby do roku 1992. Kdo se dochválí, ten karty neovládá. My hrajem karty každej den, sedmkrát bez zatvěře. Ferva, dur a mariáš, vždyť si hochu, vždyť si náš, ty nejsi cizí, vždyť si hochu, vždyť si náš. Dnešní akce je naprosto fantastická. Máme rekordní účast po 8 letech, kdy tento sraz pořádáme. A počasí nám přálo, je tady spousta velice zajímavých strojů. Celkový počet je asi 230. Takže jsme maximálně spokojeni, protože do Svitav přijelo spousta veteránistů z celé republiky. To znamená pro všechny stroje do roku 92. Co vás nejvíc zajímá z těch historických aut? No asi Tatry. Tatry. A proč? Protože to je náš výrobek. Vy sám máte k tomu nějaký vztah k těm veteránům? No tak jenom se mně líbí, zatím na žádnýho nemám. Tak toto je Tatra 57, zvaná Hadimrška. Mm-hmm. Z roku 1935. A je to vlastně víceméně v původním stavu, až na drobnosti. Tatra jezdila v Praze a měli v péči nějaký pan doktor, myslím, že Jedlička. A já jsem v podstatě třetí majitel od té doby. No, snažím se ji udržovat v tom stavu tak, jak byla v tom roce 35. Jo, to znamená příliš nezasahovat, protože to má původní lak, čalovění, všechny tyhle ty věci jsou původní, což v dnešní době vlastně je ceněný víc, než když se to zrestauruje jako celek. Taková zajímavost, byl jsem s ní ve Francii po vlastní ose. Najel jsem 2600 km bez problému, naprosto spolehlivá. Je to Peugeot z roku 1939. Typ toho vozu je Peugeot 302/402. Je to vozidlo, které má aerodynamickou karoserii. Jak je vidět, v té době to bylo jedno z nejrychlejších vozidel ve střední Evropě. Je tam motor o obsahu 2145 kubických centimetrů. Je to vlastně čtyřválec, vodou chlazený. Je tam taková zvláštnost, že převod na zadní kola je provedený šnekovým převodem, což v té době bylo pouze u Francouzů známý v Evropě. Převodovka třístupňová, nesynchronizovaná. To znamená, řazení je poměrně obtížný, musí toho člověk se naučit. Není to jak se současnýma vozidlama, kde to skáče samo. Jinak rekonstrukce toho vozu trvala zhruba 5 let. Bylo to víceméně z nálezového stavu postavené to vozidlo. První zmínka o historii toho vozidla byla někdy ve poválečce v roce 1946. Objevilo se to někde kolem Ústí nad Orlicí to vozidlo. Potom asi na 20 let zmizelo zcela. Objevilo se v Praze. Tam nějakou dobu jezdilo a pak zase zmizelo ze záznamů. A v roce 2015 jsme ho objevili v jedné padající garáži uprostřed Prahy. Tak jsme to od majitele odkoupili. To vozidlo bylo v katastrofickém stavu. Ten předešlý majitel v podstatě se z toho snažil udělat vozidlo na ježdění do Prahy, takže tam předělal spoustu věcí na soudobí, světla a podobné věci, takže spousta věcí chybělo. Problém byl v tom, že na tyhle francouzské vozidla u nás není žádná součástková základná ani na burzách, takže chybějící věci se buď museli vyrobit podle dobových fotografií, které se získávaly zase z archivů válečných, třeba kde za druhé světové války bylo vidět, jak ty vozidla a motory vypadaly vevnitř.
No a podle tady těchto fotek se spoustu věcí vyrábělo. A nebo se museli vytvořit, řeknu to tak, komunikační kanály do Francie, kde jsme vytvořili francouzskou spojku a ta nám zháněla po Francii díly na to vozidlo. Takže bylo to docela dobrodružný. Nedá se to srovnat jako se stavbou českých vozidel. No ale nakonec se podařilo a vozidlo jezdí. Samozřejmě, že se to pořád odlaďuje, ale to už k tomu patří. Má to duši. Jsou tady předválečné stroje MG, anglické stroje, ty jsou řekněme takové špičkové stroje, i které se účastnili 1000 mil československých, to jsme tady ještě neměli. Je tady k vidění i nová Java Perak pro srovnání s původním strojem vyráběným v roce 51. A jinak máme tady i vojenskou techniku zajímavou, která se jinde moc nevidí, je tady víceméně taková dost unikátní kombinace bavoráku R75 s muničními vozíky a ty jeepy zde přijeli, buchanka a další vojenská technika. Jedná se o vůz Volvo 244DL, celkově těch vozů Volvo 200 bylo vyrobených asi 2 miliony 900 tisíc, ale toto je trošku takový jako vzácnější, protože je to provedení pro severoamerický trh, pro Kanadu a Spojené státy. Na první pohled se to pozná jenom podle těch 5 milových nárazníků a pozičních světel na zadních blatnicích. Zásadní rozdíl je motor s označením B21F, to znamená už v 77. roce motor katalyzátorový. Vůz stál ve Spojených státech v 77. roku 6995 dolarů, což bylo víc než většina těch amerických korábů. Ono tehdy v Americe byla věc prestiže mít evropský vůz. Jestli si vzpomenete na seriál Dallas, tak Ewingové jezdili v Mercedesech. No, já jsem druhý majitel, vůz nešel přes žádný bazary, mám k tomu veškerou dokumentaci, včetně lodního lístku, která to jelo v kontejneru do Rotterdamu. Takže jste ho objevil v Americe a nechal jste si ho poslat? Ne, ve skutečnosti původní majitel dostal angažmá přednášet na univerzitě ve Vídni a auto si dovezl sebou. A v roce 1991 ho chtěl nechat verschrotten, zešrotovat. A já jsem mu řekl tehdy, ne, žádný verschrotten, to bude jednou jezdit jako veterán. A tak jsem dodržel slovo. Vy jste i stylově oblečen, to znamená, že váš vztah k těm veteránům je asi hlubší. Tak není to první veterán, co máme, ale to vozidlo má duši a bylo by hřích nejezdit v dobovém oblečení v takovém vozidle. Ta taška, tu jsem zdědil po pradědovi, takže zřejmě pochází z té doby. Jo, využívám to k tomu. Všechny tady tyhle věci se hodí dneska. Tady je původní štítek z Francie, takhle to vozidlo bylo vyrobeno. A za druhé světové války pravděpodobně to vozidlo buď zabavili Němci, nebo bůh ví, co se tam dělo, to se nedá zjistit, ale byl vytvořený nový štítek, zřejmě pro německý použití. Takže to je tady tenhle horní štítek. Nechali jsme ho tam, protože to prostě takhle bylo vozidlo nalezeno. K těm světlům. V té době ve Francii byla taková myšlenka vytvořit co nejrychlejší vozidlo, takže se snažili dělat aerodynamické tvary. Takže světla dali pryč z blatníků a schovali je vlastně před chladič, čímž vznikl menší aerodynamický odpor. Bylo tam vytvořeno vlastně lomené přední sklo a celý ten skelet toho automobilu byl tvarován do aerodynamiky. A to vozidlo má údajně dosahovat až rychlosti 130 km za hodinu, ale vzhledem k tomu, že to má lanové brzdy,
tak si myslím, že tak možná na Solném jezeře v Americe někde. Protože na cestě to od 80 km v hodině je kumšt udržet. Já říkám, jsou to auta mýho mládí, po čem jsem toužil jako mladý kluk v tom 77. a tehdy to bylo nedostupný, tak až to začalo být reálný, tak jsem si ten jeden sen realizoval. Jsem si to v Rakousku od toho původního majitele koupil, zachránil před zešrotováním a dnes s ním až do roku 2007, než to mělo 30 let, jsem to používal v denním provozu, v podnikání. No v 2007, kdy to dosáhlo 30 roků, jsem to povýšil do stavu veterána a jezdím s tím už prakticky svátečně, jenom na takový srazy, výšky a podobně. Pořád je to spolehlivé, tak jak se to dá dokupit? Tak, musím to zaťukat. Teď z posledního srazu, a to bych neměl říkat, jsem dojel na odtahovce. 4 dny si to hrálo na mrtvolu a 5. den na první brnknutí natočil. Původní rychloměr byl pouze v mílích. Takže já jsem věděl, že kde je 90 povolená, tak jedu 55 mil, kde je 50 v obci 36 mil, ale když už byla nějaká jiná rychlost 70 nebo takhle, tak aby člověk přepočítával kalkulačkou, tak prostě rychloměr je tam daný z evropského vozu, stejného teda jako modelu, ale evropského, běžnějšího. Navíc ten americký neměl otáčkoměr, tady z toho evropského je to s otáčkoměrem. Pokud bude trvat přízeň města a ostatní podmínky budou vhodné pro pořádání této akce, tak určitě budeme chtít tuto akci zopakovat, protože letošní rok ukázal, že je to akce, která už je velmi známá i v rámci republiky a měla obrovský ohlas i mezi svitavskými občany.